Vyraž s náma na exkurzi k dopravnímu podniku. Máme spoustu autobusů, krátký harmoniku. Každý den pro vás vyráží společníci na cestě. Celkem je tu 5 garáží, rozesetej po městě. My jsme Pražáci, autobusáci, my jsme ti kluci a holky od Vltavy. Cestu si najdem, i kdyby nám jí celou rozvrtali. My jsme Pražáci, autobusáci, my jsme ti kluci a holky od Vltavy. Cestu si najdem, i kdyby nám jí celou rozvrtali. Nejzápadnější